když byla malý dítě, věřila, že nechytí tě možná. Ten stín, co číhá v bytě, spřádá sítě pavučin, to poznáš. Mezitím změnilo se svět a jiný význam i stát jim možná donutil říct, že vlastně není kam jít a asi není už nic, nic, nic. Svůj deník nehávala tam do kopců, pryč od lidí a k snění. Prý ten stín nechytí tě v krajinách, kde nic tak pevně není. Jen možná samota zlá ji táhla zpátky a jel v tom potom, kde jakej princ. Když bylo ráno, šel dál a sní v tom bytě jen nic, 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 nic. Nic, nic, nemusí už nic.